16. září se na Sokolišti odehrály první volejbalové zápasy. Ženy se setkaly s družstvem z Odolené vody. Odolaná voda hraje v bílých dresech a naše hráčky mají modré dresy. Po dramatickém utkání vyhrálo naše volejbalové družstvo 2-0. Mladší dorostenky, hrající v červených dresech blíž ke kameře, se setkaly s Čelakovicemi, které porazily 2-0. Dále pak s Neratovicemi, kde zvítězili rovněž 2-0. A nakonec s Mladou Boleslaví, kde v tiebreaku prohráli 1-2. V rámci družebních styků našeho města s dánským městem Ikastem odjíždějí naše volejbalistky na mezinárodní turnaj do tohoto města. Pane předsedo, jedete tam poprvé, nebo už jste tam někdy byli? Naše volejbalistky se zúčastní tohoto turnaje v Dánsku už třetím rokem. Budou tam reprezentovat ve dvou kategoriích, žákyně a dorostenky, a v obou těchto kategoriích obhajují vlastně loňská prvenství. Takže tam zatím úspěšně reprezentují město Kralupy nad Vltavou. A kolik jede družstev? Jedou dvě družstva, družstvo žákyň a družstvo dorostenek. A mají tato mládežnická družstva stejné úspěchy i v naší vlasti? Dá se říct, že obě tato mládežnická družstva jsou velice úspěšná i v tuzemských soutěžích. Dorostenky hrají již několikátým rokem celorepublikovou soutěž dorosteneckou ligu a žákyně usilovaly v letošním roce o postup do přeboru České republiky. A nepočítáte také s tím, že byste na oplátku pozvali k nám? Zatím dánský volejbalistky u nás nebyly, ale počítáme s tím, že příští jaro pozveme toto družstvo na náš memoriál Simony Machanové, který je obdobný turnaj mládeže volejbalistek, který pořádá tělovýchovná jednota Kauču Kralupy. Já vám děkuji za informaci a přeju hodně štěstí a dobrou reprezentaci našeho města. Taky děkujeme.